já tady v sobotu, to znamená zítra, ještě pořád zítra 23 hodin 01 minut, budu sedět na streamu, budu ten gala večer komentovat live a zároveň s tím samozřejmě mám uh, potom nachystaný ještě Discord pro mý saby, takže se přijďte podívat, takhle z něj uvidíte v záběru a uslyšíte co a jak vlastně k čemu říkám, no k čemu, k tomu, k těm fajtům. Dokoukali jsme mediální vážení, a měl bych tady asi pár připomínek k různým room a to, na který zápasy se těším a podobně. Psycho Michal vzal vlastně horkou kartu, narychlo a přišel mi hodně dobře připravený, a hodně vybušný, hodně zajímavý a myslím si, že z Frodyka nadělá fakt jako pamlsky pro pejsky. Jo? Natálie Vacková a versus Kulíšek. Natálie Vacková předvedla dobrý, fakt dobrý e, ukázky na tom pódiu v rámci toho mediálního tréninku. Je dobře připravená, ale myslím si, že na Kulíška to stačit nebude. Že Kulíšek z ní udělá dvě do školky. Ale líbilo se mě to. Obě dvě borky, neskutečný. A co jsem viděl, když si tam Kulíšek stoupla za biceps, tak rozhodně bych nebyl doma borec, kdybych s ní chodil, který řekne, ne, já to nádobí nepůjdu umít. Fakt hustý. Dužda versus Alex. Dužda byl nesoustředěný, netrefoval lapy, ty údery byly divný, Alexovi chvilečku trval, než se rozjel, ale vypadá mnohem soustřeději, skoncentrovaněji a dynamičtěji než Dužda. A myslím si, že Dužda prostě dostane byto, jak žito, ale uvidíme. Freihau versus Fidorkus. Hele, Freihau je o 10 kg lehčí než Fidorkus, ale na to, že měl 3 týdny na trénink, že taky vzal vlastně tu horkou kartu, tak za 3 týdny na to, že předtím nebyl nikdy v posilovně a podobně, předvedl docela randál. Předvedl fakt velký randál. Nebylo to vůbec špatný na tři týdny tréninku. Asi do toho jel hodně intenzivně. Fidorkus naopak nějak úplně e, nepřesvědčil. Myslím si teda, že musí Fráje porazit. Už kvůli tomu váhovému rozdílu a kvůli malinko větším zkušenostem, ale rozhodně Fidorkus nepředvedl nic, co by bylo nějak jako uchvatný, zajímavý a že bych si řekl úplně wow, prostě nářez. Jo? Další, sibirský kakatel, Versus Randis. Hele, když jsem se díval na to, jaký rány dával, uh, dobře, syrský kazatel, jo. Jaký rány dával na lapu, tak už mě to přišlo, že Fryhau byl technicky zajímavější. To bylo hodně zlý. Randis, rychlej, vybušnej, to byl strašný nářez. Neskutečný nářez a myslím si, že Randis to má prostě vyhrany. Jo. Ale dělali jsme si z toho srandu tady s četem, že oba dva při tom vážení a při tom postoji vypadali, že jako velmi rádi a velmi intenzivně vynechávají day jo? nebo spíš leg like days, teda v tomhle tom případě. Koci versus Hamid. Hej, Koci tam naběhl, ukázal docela něco zajímavého. Hamid ukázal zase náznak chromé katy. Nic, prostě nic, jako marnost. Marnost, jo. Dead match, místo Brunslíka nastupuje Kukisman, protože, co já jsem slyšel, nevím, co je na tom pravdy. Uh, Brunslík katnul obočí sparring partnerce a ještě ho potom trefilo autoprej nebo co takže Brunslik to zalomil rovnou na neschopenku, místo něho nastupuje Kukisman, jinak ta skvadra je prostě šílená a držím tam palce Maxi Greenovi. Za A je to Boris, který mě pozdravil při finální tiskovce, za B je to jediný Boris, který hovo tam vlastně z toho deadmatche znám. Michal versus Cverna. Wow, hej, Michal, neskutečně výbušný, obrovský nájetej Cverna, tam předvedl totální granáty do lapy. Jako totální. To byl neskutečný nářez. To tam lítalo a svištilo. Mně je cverna celkem nesympatický, e, Michal je sympatičtější, tu výhru přeju Michalovi, protože hele nastoupil dobře nachystaný, e, fakt ready a fakt jako obrovský divokej. A tam to bude otázka toho, jestli Michalovi jedna přistane od cverny, tak si prostě takhle z pozadku zajede do rohu, k pletivu a tam zůstane spinkat. Jestli se mu podaří tím ranám od cverny vyhýbat, tak má šanci jako cvernu dostat. A fandím mu, držím mu palce, jo. Shelby, jo, kámo, Shelby versus Tyson. Shelby předvedl neskutečně živý, rychlý údery. To samý ale Tyson. Tyson je kousek menší, svalově je zase ale na tom líp. A oba dva, divoký, rychlý rány, neuvěřitelná výbušnost, neuvěřitelná dynamika. Tady na ten zápas já jsem obrovský, obrovský zvědavý. Obrovský zvědavý, proč? Protože, hej, to bude štípaná. A bude to bolestivá štípaná. Na to se fakt obrovsky těším. Na zápas Shelby versus Tyson se možná těším víc než na zápas Michal versus Alex Cverna. Jo? Tam to bude hodně divoký. Navíc teda já, OK, já bych fandil i uh, Shelbymu. Ale tak nějak uh, hele Tyson je mi obrovsky sympatický a na Tyson rozštípal Mavara. To bude hodně hodně zlý to bude. To bude stát za to. No a co se týká uh, zápasu o titul, Hanka, Krutohanka versus NG, tak sorry. Co tam předvedla NG, tak to vypadalo trošku jako animace ze 20 let starého Tekena a hodně pomalá animace. Co předvedla Hanka, bylo zase výbušný, divoký a myslím si, že tam si Hanka jde pro výhru. Absolutně bez diskuze. Jo, totálně, totálně to vidím na takovou válcovačku, že na místě NG bych si možná dal pozor na to, aby se mi nestalo, že budu muset volat znovu plastickému chirurgovi, že potřebu udělat nos. Žádná dovolená v Řecku. Novej nos. Chápeme se. A uh, Dan alias Opát versus Caesar. Dan vypadal neskutečně na makaně. Až enormně velký. Bicepsy bych řekl, nevím, jestli mu tam s tím někdo trošičku nepomohl. Co? MG Fitmene. Chápeme se. Ale tady nevím, komu držet palce. Navíc Dan jako Opat je teďka obrovský propíraný a má před sebou hodně, hodně těžký období. Já mu nepřeju nic zlýho a přeju, aby, aby bylo prostě spravedlnosti učiněný za dost. je sám o sobě nesympatický. Jako v normální standardní situaci bych asi jako držel palce Cizrovi. Takhle to je trošičku mimo mě, ale jsem na ten zápas vědavej. A asi jako tak či tak, i když jako teďkom lítá hodně hnoje kolem opata, stejně asi jako tak budu trošičku tomu opatovi držet palce, jak to vyhraje. Navíc napsal, že když opat, vy, že když vyhraje, jakože opat to napsal, že když vyhraje, takže všechny prachy půjdou na advokáta, takže mu tu vyhru přeju, ať tam ty prachy jsou na to. A to je vlastně celý, co mě tam dál zajímalo. Hele, starostu versus pana herce z mostu úplně neřeším, to je takový jako fany zápas. Kdy se tam po poliskaji budou dělat hlavně průvan a, a uvidíme. No, dál jako nic moc po tím. Každopádně, měl jsem tam být, měl jsem stát Freihauovi nebo frajovi, teda v rohu klece a pozbuzovat ho, ale sorry, na fraje se toho vysypalo strašně moc. Ještě mě psali lidi, co se kolem mě hodilo. Fraj podal nějaké vysvětlení k sobě na Instagram, který potom, co to rozmázlo, pár reakčních kanálů zase smazal. Takže. Ale až Fry přijde s nějakým logickým vysvětlením, jsem ochotný mu třeba a s nějakou nápravou, jsem ochotný mu třeba v dalším kleši do rohu a podporovat ho tam, a když tak mu dát nějakou tu radu. Jinak, hej, jsem zvědavý, jsem zvědavý, je tam pár zápasů, strašně se těším na fight Kulíška, strašně se těším na fight Tysona a Shelbyho, strašně se těším na uh, a i ten, i ten match. to bude hrozná hlína, to je jako prostě poletování po hadrových panáčků, tam to tam bude takový divočejší. A ještě na Psycho Michala se těším. A u Psycho Michala ještě chci říct jednu věc. Vzhledem k tomu, že to je Boris tady bydlí kousek ode mě, já jsem Malomoučák, on prostě ovák, tak bych ho hrozně rád potom pozval na nějaký podcast. Pokecat si. je mě celkem sympatický, přijde mi docela v pohodě ten tapek. OK, to je všechno. Vy se máte na co těšit samozřejmě, takže sobota večer asi tak o půl šesty zapínám stream a půjdeme se spolu dívat a kecat o tom. OK, loučím se s váma, mějte se pěkně, těším se online live. Ciao, ciao, ciao.